že můžeš si vydělávat 300 až 500 korun za hodinu, a proto jsem stáhnul aplikaci Volt a objednal jsem si batůžek a jedeme si to vyzkoušet. Tady batůžek, takže bacha, jo. Přímo tady to rozbalíme. Jo, je to ono, je to ono. Kdyby jsem chtěl jezdit jako hezky, dáme to tady. Dneska je středa a je plus 32 stupňů venku a to znamená, že kuřiči by měli být doma, odpočívat si a čekat na lepší počasí. Ale mně to je jedno, protože já jsem Jon a dneska vítám ty u svého video. Venku jsou 33 stupňů. To je dneska fakt vědro. Mně nevadí, já mám rád i tropický klima. A když jsem byl v Dubaji v srpnu, tak to bylo peklo. A teď 33 stupňů, tady ještě je to příjemný. Tak, první objednávka McDonald's. 43 km, vezmeme to. Tak, tady nikdo, nic. Můžeme si to takhle hezky projet zpátky na zelenou, trefíme, netrefili jsme, nevadí. Takže kolegové už tam jedou, první na kole elektrokola je Bolt Food a jeden tam v dálce vidím Food Ora. Toho pána rychle přijíždíme. Ahoj brácho. A ten s Food Orou taky jde do Měkač po pravé straně, tady je ten Měkač. Jdeme za ním. Kolega s Food Orou taky vzal objednávku u Měkače a teď taky někam směrem do Chloubětina jedeme. Dobrý den. Jméno Angelina. Ano, ten vchod je tady, nebo byl to někde tam? Někde tam. Jo, já se omlouvám, neviděl jsem. Já jsem vám právě volal upřesnit, kde to bude. Viděl jsem šestku, je to pro vás. Můžu vám pomoct? No. Jo, díky, dobrou chuť, naschle. Hned jsem dostal novou objednávku, vyzím za 6 minut, 7-8 km, 109 korun. Jdeme na to. Je to 1,1 km, 4 minut vzdálenosti. Bistro sousedka, Boom, Krupová Kachna, Bistro 261. Díky. Naschledanou. Dobrý den. Je to na jméno? Ano. Jo. Tak, dobrou chuť. Naschledanou. Nevím, kde to zaparkujeme tady, ale to je ono tady. Nikdo mě to vzal. Ty vole. Měl jsem zaparkovat já tady. Já zaparkuju to tady. Na chvíli to asi není problém. Tak. Tak jo. Díky, naschle. Tady normální obchod, ale nemůžete nic kupovat, protože to jenom je pro ti objednávky. Taška číslo 1, taška číslo 2 a jdeme to přidat trasu. Ještě jedna, 2 za sebou. Je v tom trošku zmatek, ale doufám, že nějakým způsobem to dám. Jo, to je taky tady. To táška 3 a 4, 2, 2, 2. 2, 2, 2.
Ano. Aha. Tak to jo. Tak to jo. Já nemám komentáře tady na to. Takový jsem nezažil, kamarád, ještě. To je úplně novinka pro mě. Tolik potravin do Prčic. To dáme na sedačku. A ty balíky s vodou, když to bude chtít úplně někam na patro, tak ten vozík. Takhle. Když to bude chtít někam na patro, tak jsem v prdeli. Doručování jídla to není žádná sranda, jak si říká. Tady mám batužek, než najdeš něco, ono to přivezete někde tam třeba, já jsem tam zaparkoval a ten vchod byl úplně na druhou stranu. Takže než se naučíš ty všechny věci, tak to není úplně jakoby sranda za mě. Teď je 19:30, mám 2 hodiny v kuse odpracovaných, 6-7 a mám 300 korun. Takže to vypadá doteď, že mám 150 na hodinu. A tady to je to další challenge. Najít restauraci v obchodním centru, tak to asi je největší challenge, protože to nedá se úplně jednoduše sehnat, najít. Teď jsem to našel, jdu brát tu objednávku. Nejhorší to je, že taková objednávka trvá strašně dlouho, protože než se zaparkuješ, než najdeš restauraci a než vyjedeš zpátky, tak to trvá strašně dlouho. Já normálně jsem si myslel, že taška je zdarma, ale já mám v aplikaci minus 1000 kvůli tašce. Takže já musím jeden den nebo 5-6 hodin v kuse pracovat kvůli té tašce. Do Prčic. Máme 20:52, 8:52, skoro 9 hodin. Mám jenom 20% naběžky a myslím si, že dlouho mě to nevydrží. Co jsem chtěl říct? Kolik jsem vydělával dneska? Mám minus 109 korun, protože na začátek měl jsem minus 1000. Připlatky srážky, manuální připlatek a srážka za tu tašku. Teď mám 890 doručení a celkem jsem doručil 9 objednávek. Takže, jak jsem řekl, 300 korun na hodinu, není to moc, ale není to málo, protože Bolt Food bylo to nějakých 250 až 300 na hodinu a tady si myslím, že když je nějaká špička nebo prší nebo něco takového, teď jsou hezky počasí, tak lidi možná jsou někde venku, ale když něco prší, tak já si myslím, že budou těch 300 a výš na hodinu. Takže na dneska to bylo všechno, napište mi do komentáři, co o tom si myslíte, ale jako přivědělek, brigáda za mě OK. Mějte se hezky, ať se vám taky dá.